Si toho nesehnal, ty vole. Na to, že už... Už může to být v pohodě ve vodácky... Spálený. Spadnul ti pytlíček. Hezký ponožky. Že? Hezký ponožky. Říkám, že? Ano. No. Nevím, co to o mě vypovídá, když mi lidi dávají furt takovýhle věci, když si sehnal líbe tuhle věc, co máš v pravý ruce. Prasičinec. Tohle já nechci, tyjo, do tohle já nejdu. To dáme, jo? Jo? Já nevím, no. Co? To jen tak nedáme, no. Thank you.
že si to vydrží, vole. Dobrý, ne? Co by v tom asi bylo? Byl fakcí. 120. Já jsem 99. Dobře to zařídil. Tak Boleslavy v Albertu je dražší, no. Mám.
Teď se to urve a plujem. Trhnem, no už. To jsou ty knedlíky. To je lanko.